Dnešní utkání jsme fakt makali, dřili jsme, holky tam nechali všechno. Byli jsme důrazní v soubojích, hodně jsme stříleli na naše poměry a myslím si, že kdyby jsme nedostali ty góly, slepené takové ty, které prostě nám tam spadly čirou náhodou, bych řekla, tak ten zápas dopadne jinak a na to, že to byl soupeř z horní části tabulky, tak opravdu jsme odvedli dobrý výkon a tím bych chtěla holkám poděkovat. Dnešní zápas byl bohužel smolný, pokud se ty holky za dosavadní sezónu zasloužili vyhrát, tak si myslím, že to byl jednoznačně dnešní zápas, kdy jsme soupeře v některých fázích přehrávali, kdy jsme ho opravdu nepustili z její půlky a vytvořili si šance, které bohužel prostě nevedly ke gólu a to je prostě to nejzásadnější, co nás prostě dneska trápilo a trápí samozřejmě. Dlouho mluvím o tom často v rozhovorech a ty góly nám chybí. Dneska nám chyběly úplně jako fakt nejvíc na to, aby jsme prostě ty body získali nejenom tím, že jsme si je zasloužili, ale tím, že ty holky do toho dali opravdu všechno a ukázali prostě, že ten florbal umí hrát, že se umí porvat o ten výsledek a i samozřejmě to, že se ten výkon lepší prostě zápas od zápasu. Hold máme ještě další dva zápasy, prostě jako makáme dál a připravujeme se na nejenom další zápasy, ale samozřejmě další sezónu. Díky. Jo, tak ubojovaný zápas, asi jinak bych to neřekla. Měli jsme určitě takový horší začátek, hráli jsme docela zběsile. Pak se to trošičku uklidnilo, než jsme se dostali do tempa, si myslím. My jsme hráli celý zápas na tři liny, tak to chvilku trvalo, než jsme se dostali do tempa. Ale jinak, jo, ubojovaný zápas a šetřili jsme trošku síly na zítra. Tak jak souhlasím s Peťou, ten zápas ze začátku sám nevyvíjel úplně, jak jsme si představovali, špatně jsme do něho vstoupili. Samozřejmě souboj bojovný, domácí prostě chtěli urvat první body nebo první vítězství, takže hráli dost aktivně. S přibývajícím časem si myslím, že pár nám pomohlo to, že jsme hráli na ty tři liny, že jsme měli víc sil. I ke konci vlastně, když domácí šli do šesti, tak jsme prostě v oslabení ve čtyřech byli schopni, dá se říct, fyzickým konkurovat. Za nás takový standardní výkon potom, každá hráčka si odvedla, Marťa pochytala to, co měla. I něco navíc a všechny hráčky na place odvedli ten svůj standard, takže si myslím, že takový náš standardní zápas, to, co teďka předvádíme. Jsme rádi za tři body, jsme rádi, že nás to posouvá zase dál a můžeme dohrávat tuhle sezonu v klidu a už můžu klidně říct, připravit se na playoff.